Pokud soutěžící z minulého dne postoupí dále, zastihneme ho v dalším pokračování v nejrůznějších situacích. Někdo začíná rovnou sahat po milionech a z obrazovky se na něj smějí všechny tři nápovědy. To je ovšem ideální stav a každý takové štěstí nemá. Pan Libor Kozlovský z Žatce se tady minule nijak moc neohřál a přesto už zažil dramatickou chvilku. Stála ho jednu nápovědu a teď stojí před prvním záchytným bodem. Jestliže na první otázku odpoví správně, určitě si řekne, že na naše číslo 0906 500 900 nevolal zbytečně a může se na svou účast v hlavní hře podívat s hrdostí. Mám pravdu, nebo by pro vás těch 10 000 bylo zklamání, pane Kozlovský? Nebylo by to zklamání. Nebylo. Takže je to přece jenom nějaká část. No samozřejmě, aspoň něco, že? Ale když už potom získáte těch 10 000, tak už zase se na to budete dívat určitě jinak, samozřejmě. Přivítám samozřejmě vašeho švagra Josefa, který vás opět přišel podpořit ve vašich horkých chvilkách. Dobrý den. Dobrý den. Jak se těšíte na to, co vás tady čeká oba? No, necháme se překvapit. Tréma přišla i sem ke mně. Jo, určitě. No. Ale tak jste to vzal na sebe a pan Kozlovský byl úplně klidný. Něco vám řeknu k pravidlům, než začneme. Máte před sebou ještě 11 otázek. Jak už jsem řekl, stojíte přímo před prvním záchytným bodem, to je před pátou otázkou. Potom je tady ještě druhý záchytný bod, 10. otázka za 320 tisíc. Máte ještě dvě nápovědy, 50 na 50 a přítel na telefonu. Hru můžete kdykoliv ukončit a to, co jste vyhrál, si odnést, pokud jste ovšem definitivně nevyznačil odpověď u následující otázky. No a pustíme se do otázky za 10 000. Ve kterém dni prožíval v názvu známého hudebního filmu John Travolta horečku? Za A v sobotu, za B v pátek, za C v pondělí, za D v úterý. No, je to horečka sobotní noci, páteční noci, ne, pondělní, taky ne, úterní. Za A. Za A tedy. Mám to označit? Ano. Označme si Ačko. Napětí. A dobře to dopadlo, máte 10 000. Stalo se tedy to, co by bylo nejhorší možné, že byste okamžitě vypadl a odjel s prázdnou. Toho už se bát nemusíte. 10 000 máte, horečka sobotní noci to skutečně byla. No a můžeme se podívat na ten vyšší stupeň, na otázku 6. za 20 000 korun. Cortina d'Ampezzo, dějiště zimních olympijských her v roce 1956, leží za A ve Francii, za B ve Švýcarsku, za C ve Španělsku, za D v Itálii. No, asi se zeptám na telefonu. Na telefonu tedy. A komu budeme telefonovat? Jan Kozlovský. Jan Kozlovský. Dobře, zavoláme panu Janu Kozlovskému. Prosím. Dobrý den, je tam pan Jan Kozlovský, prosím vás. U telefonu, ano. Tady Vladimír Čech, já mám pro vás takovou mimořádnou unikátní nabídku. Nechtěl byste se zúčastnit částečně soutěže naší Chcete být milionářem? No, to bych chtěl, ale aby to bylo něco platný. No, tak vy se i zúčastníte jenom tak trošičku tedy, ale přece jenom tady budete. Pan Libor Kozlovský potřebuje vaši pomoc. Ano. Jste připraven mu pomoci, předpokládám? Pokud budu znát, tak ano. Dobře. Máte na to dohromady 30 vteřin, do té doby to musíte stihnout. Jo. Takže pane Kozlovský, Libore, jestli jste připraven, můžete začít teď. Zimní olympiáda v roce 56, Cortina d'Ampezzo. V kterém to je státě? V Itálii. 100%? 100%. Dobrý, dík. Ahoj.
Jde. Netradičnější postup, ale nakonec odpověď přišla, takže co vy na to? To je Dčko bez přemýšlení. A myslíte, pan Jan Kozlovský to ví tak úplně jistě? Než to říkal, tak to ví. Může splet. Nevíte, ve Švýcarsku třeba se taky mluvím. Tak... No lepšího nic nevymyslím, než tu Itálii. Takže vy dáte na něj prostě? Samozřejmě. Dobře, tak Dčko, označme si Dčko. Městečko leží v kraji Veneto. Českoslovenští sportovci nezískali v Cortině d'Ampezzo ani jednu medaili. No je to v Itálii, je to pravda. Díky panu Janu Kozlovskému, to byl tatínek? Otec. Otec, no vidíte, tak vám pomohl, jak se na správného otce sluší a díky tomu se můžete podívat na 7. otázku za 40 000. Autorem populární dětské knihy Honzíkova cesta je za A. Václav Čtvrtek, za B. Bohumil Říha, za C. František Nepil, nebo za D. Karel Zeman. Tuhle knížku se ještě pamatuju. Myslím, že tam byl napsaný Bohumil Říha. Určitě tam byl napsaný Bčko. Určitě. Určitě B. No, byl tam napsaný někdo jiný, tedy. No, no. Bčko. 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 Dobře, označme si Bčko. A vy máte pravdu. Je to tak. Je to určitě jedna z nejkrásnějších dětských knížek, které tady znám. No a i díky cestě Honzíkově se i vy můžete vydat na cestu k 8. otázce za 80 000. Který z následujících stromů není jehličnanem? Za A. cedr, za B. tis, za C. cypřiš, za D. jinan. No, jehličí nepřipomíná listy jinanu. To určitě není. To i v rychlejší šípek by nenosili listy, nenosili jehličí po kapsách. Dčko. Dčko. Dčko jinam. Definitivně. Definitivně. Označme si Dčko. Ten strom, o který se jedná, je dvoudomý strom se široce dvoulaločnými listy s klínovitou bází a vějířovitou žilnatinou. To bych sám nevymyslel takovou větu, ale je to pravda! No, začíná to vypadat velmi, velmi nadějně. No, na to, jak to začínalo. Zubí se tam na vás 160 000. To už by byla částka, za kterou velmi by se příjemná. Něco do rodinného rozpočtu, jste říkal no. Minule. To už by bylo co zařadit. Ale nejdřív je potřeba odpovědět na tuto otázku. Kdo jako první v historii přelétl v letadle kanál La Manche? Za A. Louis Blériot, za B. Charles Lindbergh, za C. Ferdinand Zeppelin, anebo za D. Jan Kašpar. Typy by byly. No, zbývá 50 na 50. 50 na 50 chcete. Prosíme tedy o nápovědu 50 na 50. A přesně zůstal tam očekávání. Louis Blériot nebo Charles Lindbergh. Jeden z nich s vámi poletí
ke 160 tisícům, zatímco druhý k 10 tisícům. Ne, hádal bych. Stačí. Stačí? Nepůjdete dál? Nepůjdu. No, to je na takovou částku, tuhle. No, hleda, že bych se hodil korunou. Ne, pak to je to, a pak je tahle možnost, a to vám mě nebudu ukazovat. No, tahle je zajímavější. Je zajímavější. Se, kdybych se mohl podívat na devátou otázku, tak bych to třeba risknul, ale já nevím, jaká bude. To je horko trochu. Tak co vy na to? Kdyby se to neuhodl, může následovat pát na 10 tisíc, to je pravda. No, jako rozpočet si vylepším těma 80. Ne. Bych musel vidět devátou otázku, jestli by to stálo za to. A to asi nejde. Tu vidíte devátou právě. No to možná ne. Ne, to je devátá otázka, tohle za 160. Jo, tohle je devátá. Tak desátou, no. Jsem se přepočítal. A to vám neukážeme. No tak ono 160 tisíc nestojí za to. 160 tisíc to stojí, ale jako 10 je taky výrazně míň. To je pravda. Ne. Ne, nebudu. Končíte tedy. Končím. Dobře, ukončíme tuto hru. Získal jste 80 tisíc a teď si zkuste už bez rizika tipnout. B. B tedy. Charles Lindbergh. Označme si Bčko mimo soutěž. Bylo to v roce 1909 a ten pán se jmenoval Louis Blériot. Představte si, tak byste dopadl špatně. No. Charles Lindbergh, pokud si vzpomínám, bez záruky přeletěl první Atlantický oceán, no. Mám pocit. Já věděl, že něco přeletěli, no ale... Tak. Každý něco přeletěl, ale právě ten La Manche, o ten se jednalo. Takže, máte 80 tisíc, co švagra to? To je jeho věc. Vy byste do toho a vy byste to uhodl? No, já jsem typoval toho Francouze. Aha, no vidíte, no. No jo, no. Nepodá, ale 80 tisíc nejsou vůbec špatné peníze, prosím vás. To jsou krásné peníze dokonce. 80 tisíc. Tady vám předám šek. Mějte se krásně. Užijte si to, jak nejlépe uvidíte. Běh soutěžících stále pokračuje. Už po 75. se do našeho studia sjeli lidé, kteří se pokusí dokázat to, co mnohým nevyšlo. Prodrat se do hlavní hry a tam se vyšplhat k výhrám, z nich tři jsou sedmimístné a jedna má dokonce 8 čísel. S takovými penězi už se dá něco podniknout a zřejmě jen málo kdo takové představě odolá. Neodolali tomu evidentně ani ti z vás, kdo nám telefonují. A já vám teď řeknu jména 10 účastníků dnešního rozstřelu. Bedřich Peter Sokolov, Tomáš Zika Kladno, Eva Válková Opava, Radek Plašil Lično u Rychnova nad Kněžnou, Mila Křížová Náměšť nad Oslavou, Vojtěch Cimbolinec Třinec, Miroslav Burian Smiřice, Věra Vokatá Kladno, Ladislav Kroupa Praha, Jan Jančík Pardubice. Zřejmě poprvé tady mají mírnou převahu Kladeňáci a bude jistě zajímavé sledovat, zda se pokusí napodobit slavnou éru tamních hokejistů a v rozstřelu porazit zbytek republiky. Příležitost k tomu dostanou právě teď, protože jim ukážeme soutěžní úkol. Seřaďte pozemky následujících rozloh od největšího po nejmenší. Za A 8 arů, za B 8 hektarů, za C 333 arů, za D 333 hektarů. Jak to dopadlo, uvidíme hned po zopakování soutěžního úkolu. Seřaďte pozemky následujících rozloh od největšího po nejmenší. Správná odpověď? 333 hektarů, 8 hektarů,
333 arů. 8 arů správně odpověděli. A vítězem se stala Věra Vokata. Paní Věra Vokata je z Kladna. Takže vy jste mě, to je od vás hezké, jste mě poslechla v tom, co jsem říkal předtím, a opravdu jste, držíte prapor Kladeňáků vysoko nad hlavou. Chodíte někdy na hokej? Viděla jste tu slavnou éru? Osobně nechodím, ale zajímá. Zažila jste tu slavnou éru kladenského hokeje? No, to bylo něco. Takže vlastně teď jste je napodobila hokejist. Je to dobrý pocit? Je to dobrý pocit. Mimochodem na Kladně jsem 4 roky hrál divadlo, to není tak málo, mám na něj vzpomínky, ale to teď není podstatné. Důležité je to, co řeknu o vás. Jste vdaná, máte 3 děti, 2 vnoučata, pracujete u firmy na výrobu dárků. A to znamená, že oni dárky, to je velice široký pojem, to může být zrovna tak propisovačka jako nějaké luxusní auto, to všechno tam vyrábíte. Ne. To jsou spíš takové věci, které člověk sice nepotřebuje k životu, ale udělají mu radost, když je dostane. Aha, takže vlastně pracujete u krásné firmy. Tedy, no, dá se říct. Takové, spíš ještě děláme hezké věci. Ano. Domluvíte se rusky, francouzsky, německy a anglicky. To všechno plyně? No, domluvím, jako ze všech řečí bych nemohla tlumočit, ale domluvím se. Ano, to je krásný pocit, teda vyrazit někam a tam si s lidmi moci popovídat. Zájmy malování, vyšívání, háčkování a hudba. Malování, to malujete přímo tedy obrazy? Přímo štětcem. Přímo štětcem. No jako teď není moc času, ale to je při třech dětech. Oleje to a takové. I oleje. Páni. A nejradši pastely. Páni, no to je pěkný, krásný koníček, krásný. Všechny ty koníčky jsou krásné. Nemáte ráda nepřející lidi? No, tak to vám nemohu slíbit, že na ně nenarazíte v životě, ale doufejme, že tady v tom studiu ne. V publiku je manžel Josef a dcera Věra. Dobrý den. Dobrý den. Jste taky spokojeni, že manželka a maminka zachránila čest Kladna? Zatím je to úžasný. Uvidíme, jaké to bude za chviličku. Čeká tady 15 otázeček. No a uvidíme, jaké budou. Chcete něco říci k pravidlům? No, nechcete. Takže můžeme začít soutěžit a pustíme se do otázky první za 1000 korun. Kterou barvou označujeme pasažéra, který cestuje bez jízdenky? Za A červenou, za B šedou, za C černou, za D bílou. Za C černou. Označme si tedy Cčko. Ano, říká se černý pasažér, je to takové symbolické, ale máte pravdu. Tady otázka druhá za 2000 korun. Jezero Balaton leží na území za A Rumunska, za B Slovenska, za C Chorvatska, za D Maďarska. Dáme za D Maďarska. Za D, to se vám líbí nejvíc, říkáte. Rumunsko by to být nemohlo třeba. To se mi líbí taky, ale tam Balaton není. Aha, takže říkáte Dčko. D Maďarska. Označme si Dčko. Je to jezero tektonického původu. V západní části toho státu plocha 591 km čtverečních je velmi mělké, v průměru 3 metry, maximálně 11 metrů. Je to skutečně Maďarsko, je to tak. Bylo to možná kromě Černého moře jedno z nejnavštěvovanějších území našich turistů za nedávno poměrně minulého režimu. Tak. Třetí otázka za 3000 korun. Která z následujících osobností byla prezidentem? Za A. Abraham Lincoln. Za B. Leonardo da Vinci. Za C. Krištof Kolumbus. Za D. Viktor Hugo. Všichni nechali nesmazatelnou stopu v historii, ale prezidentem byl Abraham Lincoln. Takže Ačko říkáte. Podívejme se na Ačko. Narodil se 12.2.1809, zemřel 15.4.1865, tragicky atentátem. V letech 1861 až 65 byl 16. prezidentem Spojených států a vy máte pravdu.
Čtvrtá otázka je za 5 000 korun. Společně s diváky zatápí v uvozovkách pozvaným osobnostem v pořadu Kotel jeho moderátorka, za A. Michaela Jílková, za B. Jitka Obzinová, za C. Jana Nováková, za D. Soňa Poloniová. Tak do kotle patří jedině paní Jílková, za A. Takže za A zase. Může to být Soňa Poloniová, nezatápí. Tam má něco jiného, ta zatápí jinde. Takže ona za... Teď jsme se dozvěděli něco o vedlejším zaměstnání Soňi Poloniové. Ona dělá... To bych si nedovolila. Ne. To bych si dobře. Nedovolila. Takže označíme si tedy, jak říkáte, Ačko Michaelu Jílkovou. A je to pravda. Samozřejmě. První záchytný bod, otázka za 10 000. Co je kalamajka? Za A. Halenka, za B. Sukně, za C. Lampa, za D. Tanec. To za D. Tanec. Sice nevím, jak se tancuje, ale je to tanec. Určitě, nemůže to být třeba sukně nebo halenka, to je takové kalamajka. Jsi oblékla tu kalamajku. To těžko. Ne. Je to za D. Tanec. Určitě. Můžete spadnout na nulu, to víte. No tak pojedu domů správno. Dobře, takže Dčko chcete. Mm-hmm. Označme si Dčko. Je to český lidový tanec ve dvoučtvrtečním taktu. Teď už víte, jak se to tak zhruba tancuje, je to pravda. Je tedy pravda, že nás na Damu učili nejrůznější tance. Lidové také, to byl jeden, byl tanec jedna, tanec dvě, tanec jedna byl lidový tanec, tanec dvě, historické tance, ale na kalamajku nedošlo. Představte si, já jsem ochuzen ve svém vzdělání. No, je nás víc. Tak nic. Máte 10 000, první záchytný bod za sebou, manžel se usmívá. Spokojenost. Takže vypadá to, že vaše rodina je spokojena s vámi, neděláte jim žádnou ostudu, 10 000 už máte a můžete se proto v klidu pustit do 6. otázky za 20 000. Portugalská státní vlajka má dvoubarevný podklad složený z červené A, za A bílé, za B zelené, za C žluté, za D modré. Si dám 50 na 50. 50 na 50 radši. Dobře. Můžete si samozřejmě dát tuto nápovědu. Prosím o nápovědu 50 na 50. Zůstala tam zelená a žlutá. Zelená nebo žlutá? Mm. Poprosím diváky. Diváky ještě. Hmm. Chcete tedy? Hmm. Mám je poprosit? Hmm. Prosíme tedy diváky o pomoc. Já vám samozřejmě přečtu otázku. Portugalská státní vlajka má dvoubarevný podklad složený z červené A. A zbyly tady už jenom dvě možnosti. Za B zelená nebo za C žlutá. Hlasujeme teď. Tak 81% dostala zelená barva, 19% barva žlutá. Diváci mě tak trošku potvrdili moji hypotézu, tak já se k ním přikloním. Přikloníte se tedy k divákům, oni se mohou mýlit. Můžou se mýlit, mýlit se může každý, ale dáme B zelená. Dáte tedy Bčko zelenou. Označme si Bčko zelenou. Portugalská státní vlajka, no a jak to dopadlo, to vám řeknu až za chvíli. Stále jsme tady a stále nad námi visí hrozny milionů.
jen je utrhnout. Žebřík, který k ním vede, je ale hodně chatrný a je třeba dávat velký pozor na každý krůček, jelikož se kterákoliv příčka může kdykoliv zlomit a pád, který pak následuje, může hodně bolet. Na jedné takové nalomené příčce právě balancuje paní Vokata a já jí řeknu, jestli ta příčka vydrží nebo ne. Otázka zněla, portugalská státní vlajka má dvoubarevný podklad složený z červené a paní Vokata s pomocí dvou nápověd si vybrala zelenou. Je to pravda! No, dopadlo to dobře, sice jste přišla o dvě nápovědy. To ještě nemusí nic tak hrozného znamenat. Další otázky třeba můžou být přesně takové, na které čekáte. Uvidíme, jestli je to zrovna ta sedmá za 40 tisíc. Kolik stupňů měří plný úhel? Za A 45, za B 90, za C 180, za D 360. To není. 90 je pravej. 180 je 180. Pád ze 20 na 10 není tak veliký, tak já dám za D. Prosím, dáme. Za D. 360. No není to tak hrozné, samozřejmě, ale... Já jsem neměla nikdy nic, takže mám mít tolik nebo tolik tak... No ale můžete mít víc, kdybyste postupovala dále a dále. Já nevím, možná je to správně. To já vím. Ale kdyby to nevyšlo, tak 10 tisíc samozřejmě, ty už nepřijdete, ale odejdete domů, nebudete moci pokračovat. Máte ještě jednu nápovědu, jestli si nejste jistá. Nevyužijete. Dáme za D. Dáme tedy za D, označme si Dčko. 360 stupňů. Vy jste vyloučila 45 a 90 nejdřív, že? To jste vyloučila správně. Tak tam zbývá 180, 360. Správná odpověď je 360. Máte pravdu! Stávají se různé případy, někdy soutěžící nevyužije nápovědy, je to škoda. V tomhle případě jste dobře udělala, ušetřila jste si ji dál. Třeba ji použijete už u osmé otázky za 80 tisíc. Která z těchto řek nepatří ke Karlovým Varům? Za A Ohře, za B Teplá, za C Rolava, za D Úhlava. Tak Úhlava, jelikož má něco společného s Plzní a Plzeň a Karlovy Vary jsou dost od sebe vzdálený, sice teda ne tolik, ale na naše český poměry dost, tak dáme za D Úhlava. Úhlava nepatří ke Karlovým Varům. No co když tam někdo tak vytéká z těch... No leda, že by tam někdo trošku přivez v lahvi nebo tak, ale dáme za D Úhlava. Dobře, jak Dčko tedy říkáte. Označme si Dčko. Vy máte absolutní pravdu, představte si. Tak, je před vámi otázka za 160 tisíc, co tomu říkáte? To už jsou docela dobré peníze. V životě jsem tolik neměl. Neměl? A teď můžete. Stačí jenom odpovědět na takovouhle otázečku. Spousta anglických slov. Kdo naspíval s Georgem Michaelem na albu Ladies and Gentlemen píseň Don't let the sun go down on me? Mohl to být buď za A Elton John, nebo za B Madonna, nebo za C Phil Collins, a nebo za D Sarah Brightman.
tady asi nic nevymyslím. Teoreticky to mohl být kdokoliv. No, máte ještě nápovědu? Nápovědu sice mám, ale to je spíš jiný obor. To některý z vašich přátel a známých by se mohl zajímat o hudbu. To určitě, ale jako tohle typu asi ne, takže... To nemůžete vědět. Třeba i náhodou takovou písničku slyšel z rádia. Všechno se může stát. Ale nepřemlouvám vás, samozřejmě. No, BD bych vyloučila určitě, ale... Co když? Ani já tadyhle ten typ hudby zrovna nevyhledávám, ale já to nebudu protahovat. Já jsem 80. Vezmete si 80 tisíc. Doufám, že se na mě nebudou... Sotva jsem vás slyšel, jak jste byla ponořená do sebe. Nebudou se na mě, doufám, zlobit, ale... Přece říkám, že jsem nikdy nic moc neměla, ale... Umíte to hezky takhle, to... Láká, ale... 160 tisíc. Byly by bezva, ale... Říkala jste, že jste nikdy tolik neměla, byste mohla? No, mohla bych mít, a taky bych... mohla mít jenom, no... Záleží na vás, samozřejmě. Nechci vás přemlouvat, je to vaše rozhodnutí, přirozeně. Tohle už máte, o ty vás nikdo nepřipraví, jenom vy sama se o ně můžete připravit. Já se budu držet toho vrabce v hrsti. Vrabce v hrsti, dobře. Říkáte, že končíte tedy. Definitivně? Definitivně. Končíme tuto hru, získala jste 80 tisíc a teď si zkuste tak jenom pro pobavení tipnout. Elton John. Elton John. Označme si Ačko. Toto album z roku 1998 nese podtitul The Best of George Michael. A ten, kdo s ním tu písničku s tím dlouhým názvem zpívá, se jmenuje Elton John. Tak. Hra je hra. Tohle bych vám dával a já vám to nedám. Dám vám jenom tohle. To jste si poctivě tady vyhrála, to vám nikdo nevezme. Co tomu říká manžel? Spokojený. Dcera by to věděla? Jen tak ne, nevěděla, takže aspoň Neposlouchala typ muziky tohle. No, třeba si to někdy poslechněte, alebo třeba ne. Rozhodně 80 tisíc vám patří. Tady vám předávám symbolicky, že velice krásně. Další z řady rozstřelů určí už druhého finalistu z dnešní desítky. Není sice úplně jisté, že zbylých 8 hráčů pojede domů, ale je to hodně pravděpodobné. A proto se určitě vyplatí být maximálně pozorný a poprat se o místo ve finále se stejným zaujetím a nasazením, jako to dělávají vrcholoví sportovci. Soustřeďte se a já vám přečtu soutěžní úkol. Seřaďte tato města České republiky podle jejich zeměpisné polohy od západu k východu. Za A Prostějov, za B Jihlava, za C Příbram, za D Tachov. Než budeme pokračovat, přečtu vám ještě jednou váš soutěžní úkol. Seřaďte tato města České republiky podle jejich zeměpisné polohy od západu k východu. Správná odpověď? Tachov, Příbram, Jihlava, Prostějov. Správně odpověděli? A vítězem se stal Ladislav Kroupa! Pan
Ladislav Kroupa je z Prahy. Jste ženatý, vyučil jste se truhlářem a máte firmu na nábytek. To vyrábíte i takový třeba ten jakoby historický nábytek? Nebo ne, moderní. To je firma na kovový nábytek. Tak aha, kovový dokonce. To nemá truhlář, třeba nic společného. Truhlář a kovový nábytek, truhlář spíš pracuje s dřevem, ne? Aha, vidíte. Líbilo se vám v Norsku a ve Skotsku? Ve Skotsku jsem nebyl, bohužel tedy, ale Norsko je nádherné. Projel jste ho celé? Nebo já jsem tam byl už dávno a krátce, takže neznám ho moc, ale je tam hezky. To je skutečně možná nejhezčí země, jakou jsem viděl, takže můžu doporučit, opravdu krása. Sledujete hokej a tenis? Radši hokej nebo tenis? Radši hokej. Radši hokej, no to Felíček by nesledoval hokej, že ten nám dělá teď obrovskou radost. Zájmy hudba, rock a 60. léta a četba. Tak pro zajímavost, věděl byste tu minulou otázku? No, nevěděl, nevěděl. To je zrovna tuto muziku, zrovna možná poslouchat. Aha, víte. A co tak rád čtete nejradši? No. No, zrovna podle toho, podle toho, no. Mám rád válečnou literaturu hodně. Mm-hmm. No, Nemáte rád závist a hloupost? Výhru byste dal na dovolenou? Jel byste zase do toho Norska nebo třeba někam jinam? Třeba. Když manželka by radši chtěla někam do tepla, takže. Samozřejmě, to tak manželky obvykle chtějí, ale když ji přesvědčíte a pojede tam, bude nadšená. A zvelebení domácnosti, no, to se uvidí, nakolik vám to vyjde. V publiku jsou tři kamarádi, jak od Remarka. Eva, Věra, Ota. Eva je která? Tam je Eva. Věra, Ota je uprostřed. Bude tedy mluvčím skupiny Věra. Věra. Věra, takže s Věrou budu mluvit. To jste, proč vy jste přijeli takhle v takovém veliké skupině? No, nejdřív jsme se nemohli domluvit a pak jsme přijeli všichni. Pak jste se rozhodli, že jste prostě všichni a pasta fidli. Dobře. No, ať se dostanete co nejdál, to vám samozřejmě přeji. Chcete něco říct k pravidlům soutěže? No. Nechcete. Můžeme se hned pustit do první otázky, tak se do ní pustíme. V klasické lidové písničce běží liška k jihočeskému městu a nese pytel za A vajec, za B zlata, za C hub, za D zázvoru. Za D zázvoru. Za D zázvoru. Jste si úplně jistý? Ano. Označme tedy Dčko. Běží liška k táboru, nese pytel zázvoru. Je to pravda. První otázku máte za sebou. Podíváme se na druhou za 2000. Jak se říká znalosti čtení a psaní? Za A gramatika, za B analfabetismus, za C gramotnost, za D jazykověda. Tak bych řekl, že to je za C gramotnost. Víte to jistě. Označme si Cčko a vy máte 2000 korun. Třetí otázka je za 3000 korun. Jak se nazývá vytrvalá bylina z čeledi liliovitých s dutými aromatickými listy pěstovaná jako zelenina? Dlouhá otázka. Za A petržel, za B pažitka, za C celer, za D kopřiva. Tak zahradničení není zrovna mojí silnou stránkou, ale řekl bych, že to je za B pažitka. Za B pažitka, myslím, že to nevyjde. To tak spadnete a odejdete s nulou, soutěž pro vás skončí. Já vím. Říkáte tedy pažitka. Určitě. Označme si Bčko pažitku. Latinsky se tato rostlina jmenuje Allium. A je to opravdu pažitka, je to pravda. A po pažitce jste se vyšplhal až ke čtvrté otázce za 5000. Mladší bratr praotce Čecha se jmenoval za A Ringo, za B Svatopluk, za C Lech, za D Vladimír. Tak je to za C Lech. Za C, proč by nemohli Vladimír? Co máte proti Vladimíru? Nic, ale... Nic. Takže Cčko říkáte. Ano. No dobře, tak si označme Cčko tedy.
se tam ten Vladimír líbil víc, ale je to skutečně Lech, je to pravda. Pátá otázka znamená první záchytný bod, 10 000 korun. Vysloví-li Angličan I am hungry, pak za A neslyší, za B vidí dvojmo, za C vyhrál sázku, za D má hlad. Tak je to za D má hlad. Za D má hlad, myslíte? Mm. Označme si tedy Dčko. Přece když vidí, když má hlad, tak by mohl vidět i dvojmo. Tedy. Je to pravda. Ale je to pravda. Máte 10 000. Všichni velmi dobře víme, že dvojmo se vidí z nojmo jedině, že? Takže to bylo co řešit. Máte 10 000, jaký je to pocit? Tak aspoň něco. Aspoň něco, zatím jste neztratil ani nápovědu, to už tady byly případy, že už v této situaci měli lidi tak minimálně o jednu nápovědu méně, takže zatím vám všechno vychází. Já bych už, no. Už se pomalu už začal cítit optimističtěji. Ne, ještě radši ne, vidíme. Radši ne, radši ostražitost. Vlastně, co přátelé, co tři kamarádi? Tam, co to mělo znamenat, že... Ne. No nic, nebudu se vás ptát za chvilku, až se dostaneme k vyšším výhrám, doufejme. Podívejme se na šestou otázku za 20 000. Jak se jmenuje pevnost v Brně, nazývaná za Rakousko-Uherska žalář národů? Za A Špicberg, za B Špilberg, za C Štemberg, za D Štramberg. Je to za B Špilberg. Za B Špilberg, myslíte? A může to být třeba Štemberg? Ne, je to za B Špilberg. Za B Špilberg prostě. Označme si Bčko. Královský hrad v Brně, postavený v letech 1234 až 77, od roku 1621 byl státní pevností a trestnicí. A je to skutečně Špilberg. Je to pravda. Myslím, že v takovém tom brněnském hantecu říkají špílec, taky jsem slyšel. Ale to není podstatné, důležité je, že máte 20 000. Podívejme se na sedmou otázku za 40 000. Kterou kosmickou lodí obletěl v roce 1961 Zemi Jurij Gagarin? Za A Luna 1, za B Vostok 1, za C Sputnik 1, za D Explorer 1. Tak tady si nejsem už moc jistý. Já bych poprosil diváky. Diváky, dobře. Můžete poprosit diváky. A než si vezmou svá hlasovací zařízení, tak já jim zatím zopakuji otázku. Kterou kosmickou lodí obletěl v roce 1961 Zemi Jurij Gagarin? Možnosti jsou za A Luna 1, za B Vostok 1, za C Sputnik 1, za D Explorer 1. Hlasujeme teď. Objevily se nám výsledky. Zdaleka nejvíce procent, 68, dostalo Bčko Vostok 1. Asi by se mělo číst správně Vostok. Cčko, to je Sputnik 1, dostalo 23%. A ostatní možnosti Luna i Explorer 6, 3% jsou z hlediska diváků zanedbatelná. Já jsem si ten Vostok myslel taky trošku, tak budu věřit divákům a dám B Vostok 1. Dáte Bčko? Nemůžou se mýlit třeba. Uvidíme. Dejme tedy Bčko Vostok 1.
Gagarin vyletěl ke hvězdám a vy jste vyletěl ke 40 tisícům. No, víc se toho nedozvíme, protože zazvonil ten symbolický zvonec, v tomto případě klaxon. Pro vás to znamená jenom tolik, že budete muset, chcete-li přijít ještě příště, kdy začnete na otázce 8 za 80 tisíc. Zvu samozřejmě i všechny vaše přátelé, můžete si potom třeba ten mikrofon prohodit, jak se vám bude chtít. Zatím se s vámi pro dnešek rozloučím. Mějte se hezky a zůstaňte tady chvíličku se mnou. Než se rozloučíme i my, připomenu vám jako vždy naše telefonní číslo 0906 500 900 a nezapomenu ani na internetovou adresu www.1.70.cz. A jestliže jsem nezapomněl já, nezapomeňte ani vy a příště se na nás zase podívejte. Prožijte krásný zbytek dne a nashledanou.